Léčba Martinem Haškem zabrala. Jo, to se chci zeptat, jestli... On tam vlastně nedal takovýho tvojich nejlepšího nedal hráče. Nedal Ševčíka. Ten se naštval a pak ho tam dal o poločase a on tam začal trochu řádit. No. To je zajímavá taktika. Co? Jakože to funguje, že prostě máš nejlepšího hráče v týmu, přijde ti nový trenér a řekneš, seš sice tady nejlepší, ale dneska nehraješ. Tak nám se to těž stalo v Liberci. Těžně hrál Kuchtič, nastoupil, dal dva góly, rozhodl, dal penaltu. Takže jo? Někdy to určitě pomáhá. Aha. A tak to je na trenerovi, jak se rozhodně koho postaví a myslím si, že musíte být natolko profesionální, že i když vás tam nedá, tak nemůžete se urazit, protože naozaj ten trenér cítí, jak by ten zápas mohl vyzerať a potom nakonec vás tam dá a vy urobíte zápas a vyhráte ten zápas. Takže. Jak to asi bere Michal Ševčík? V pohodě, tak je pořád mladý, přijde nový trenér, tak byl to třeba dobrý taktický krok vůči němu? Tak je to o tom citu toho trenéra, jak tady se bavíme, to rozhodně, ale myslím si, že on na jaře neměl takovou formu jako na podzim, kdy ještě nebyl tak známý, nedávali se na ně ty ostatní týmy tolik pozor. Najednou myslím, že i možná podepsali před Spartu, že bude od léta ve Spartě, ne? Je to tak, nebo ano. Není? No tak jako takže... nevím, jestli to je na tuty podepsaný. Aha, no nevím. David prostě... se tady směje, ten to asi ví. Ne, právě to překvapilo, že to Šmíca ví. Jako... Ty to víš tak? Já to nevím právě. No ty to nevíš. No tak říkalo to. Všichni to. Vědí, ale... tak nějak mi to z toho vychází, ale já taky nevím, jako já si myslím, že to je hotový, co ale jestli uvád, není, ale... já to nevím, ale tak prostě si mluvil o přestupu a je to mladý kluk, takže ono ti to trošku zamotá hlavu a na jaře se trošku hledá a proto taková motivace, že nejdeš od začátku a potom vlastně ti tam dá ten trenér, aby si teda ukázal, jestli jo nebo ne, tak je to je dobře. Jako u těch mladých hráčů to tolik nebolí, u těch starších hráčů, když jako ten trenér tě vyndá třeba ti to úplně neodůvodní nějakým rozumným důvodem, tak může být naštvaný. No. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.